Milé děti, a dneska si přečteme o tom, jak Honzík cestuje sám ve vlaku za babičkou a dědečkem. Tak si zalehněme do postýle a já můžu začít. Ve vlaku. Ráno maminka vedla Honzíka na nádraží. Bylo ještě hodně brzy. Lidé teprve začínali přicházet. Posadila Honzíka do vlaku a k ruce mu dala kufřík. Dej na kufřík pozor, řekla mu přísně. Máš tam ještě jednu košili, plátěnky a 5 kapesníků. Já vím, odpověděl Honzík. Z vagonu sám nechoď, počkej, až pro tebe přijde paní průvočí. Já už jsem jí všechno řekla, nařizovala maminka. Já trefím dědovi sám, kasal se Honzík. Opovaž se, hrozila mu maminka. Na stanici na tebe bude čekat dědeček s vozíkem. Telefonovala jsem mu do družstva. Dědeček, vykřikl Honzík a zaradoval se. Dědeček bude čekat na Honzíka s vozíkem. Mami, jdi už, ať můžeme jet. Honzík vystrukoval maminku z vagónu. Chtěl, aby se vlak rozjel. Vždyť já jdu, řekla maminka. Počkám u tvého okna, až vlak pojede. A opravdu odešla. I dveře za sebou zavřela. Honzíkovi bylo najednou smutno, když už vedle sebe maminku neviděl. Vzal do ruky kufřík a postavil se k oknu. Čekal, až se maminka ukáže na nástupišti. Za chvilku ji uviděl. Měla hlavu níž než Honzík a zdvihala k němu obličej. Honzík zpozoroval, že se jí pohybují rty, ale neslyšel, co říká. Mami, co povídáš? Křičel Honzík. Zlobil se, že maminka neslyší a taky se mu nelíbilo, že je najednou tak malá. Ale maminka na Honzíkova slova už nečekala. Přišla k ní paní průvočí. Měla na sobě modré šaty a spod čepice jí vykukovaly černé vlasy. Paní průvočí mluvila s maminkou a chvílemi se obě dívaly nahoru na Honzíka. Smáli se přitom. Maminka méně a paní průvočí víc. Už pojedeš, vykřikla maminka. Tentokrát tomu Honzík rozuměl. Maminka volala opravdu silně. Honzíkovi se rozbouchalo srdce. Už pojede. Cítil něco jako strach, jako by mu mravenci běhali po zádech. Vždyť on pojede a maminkou tu nechá. Honzík viděl, jak paní průvočí pozdvihla ruku a hned potom odběhla. Kufřík, máš kufřík? Křičela maminka na nástupišti. Mám, odpovídal Honzík a povytáhl ruku s kufříkem, aby ho maminka viděla. Pak přitiskl nos na sklo. Byl by nejraději sklem prostrčil celou hlavu, jen aby se dostal k své mamince. Nešlo to. Sklo bylo tvrdé. Vlak se hnul. Honzíkem to škublo, až se mu hlava rozkývala. Ale Honzík se díval na maminku. Viděl, že se ústy směje a všiml si, jak jí z očí kanou slzy. Maminka pláče. Přitom se Honzíkovi zdálo, že mu ujíždí někam dozadu, jako by někdo od něho odstrkoval. Za chvilku ji už neviděl vůbec. Kolem očí mu ubíhaly cizí domy, ale maminka se ztratila na dobro. Honzíkovi bylo najednou smutno. Byl by chtěl skočit k mamince a přitáhnout ji k sobě, ale nešlo to. Maminka byla pryč. Honzík se cítil hrozně sám a v očích se mu ukázaly slzy. Začínal nabírat do pláče. No tak, synku, snad bys neplakal, ozval se veselý mužský hlas. Honzík se obrátil a uslzenýma očima pohlédl na pána, který se usadil na lavici proti němu. Měl velký nos jako tatínek a hodně vlasů. Já nepláču, odpověděl vážně Honzík a posadil se. Utřel si oči a zamračil se.
Přece nebude brečet před dospělým. Kufřík držel těsně při sobě. Kam jedeš? Zeptal se muž. K dědečkovi, odvětil Honzík a pohlédl z okna. Aha, k dědečkovi, řekl pán a oči z Honzíka nespouštěl. A k babičce, doplňoval rychle Honzík. Mrzelo ho, že na babičku napoprvé zapomněl. A jak se jmenuješ? Vyzvídal dál vlasatý člověk a přívětivě se na Honzíka usmíval. Já mám dvě jména, odpověděl Honzík. To není možné. Ano, přesvědčoval ho Honzík. Maminka mi říká Honzíku a když ve škole paní učitelka čte Jan Tichý, tak jsem to taky já. Ty chodíš do školy? Ano, odpovídal se zájmem Honzík, ale jenom do té pro malé děti. Velké děti nosí do školy knížky a my svačinu. Já vím, přikývl pán a nahlas se rozesmál. A kam vyjedete? Zeptal se kurážně Honzík. Do práce, odpověděl muž. Já dělám na trati, víš? Aha, zamyslel se Honzík. Kde máš tatínka? Já jsem tady sám. Zdvihl hlavu Honzík a rozhlédl se. Tatínek vedle něho dopravdy neseděl. A maminku? Stojí na nádraží, vzpomněl si Honzík. Třeba už šla domů, usmál se muž. Ba ne, maminka čeká, až budu u dědečka, tvrdil Honzík. On přece maminku zná, dobře ví, že ho jen tak nepustí. Šťastnou cestu, Honzíku, řekl náhle vlasatý člověk a vstal. Už musím vystupovat. Já jedu ještě dál, odpověděl vážně Honzík a podal mu ruku. Muž ji vzal a pořádně mu ji potřásl. Pozdravuj dědečka, řekl ještě a odešel. Honzík si tak dědečka znovu připomněl a byl by chtěl, aby vlak jel ještě rychleji. Možná, že by bylo pomohlo, kdyby Honzík trochu zatlačil. Jenomže nesměl z vagónu a taky musel držet kufřík. Tak se stalo, že vlak jel, jak sám chtěl, ale Honzíka k dědečkovi přece jen vezl. Honzík usnědl krajíc chleba s máslem a dvě housky. Mimo to se podíval pod obě lavice, jestli tam není někdo schovaný, a pak prohlížel krajinu, která rychle utíkala vedle vlaku. Spozoroval, že sloupy podle trati najednou rostou do výšky a potom zase klesají dolů. Nemohl rozeznat, co se vlastně s nimi děje. Potom zatahal za řemen u okna a vyzkoušel kliku u dveří. Nic nechtělo povolit. A teď už děti jdeme spinkat a já vám přeju dobrou noc.